Contestants ready. 3, 2, 1, go! Jarda Gotwald a René Skalický. Oba dva už naplno rozpumpovali své pily. Tak uvidíme, komu půjde tahle disciplína rychleji. Zatím možná opticky vyhrává René. Vidíte, že dře opravdu celým tělem. Hopla! Viděli jste, že ta pila trochu kladla opor, protože opravdu ty obří zuby neodpouští jedinou chybičku. A teď už má svůj soutěžní pokus za sebou i Jarda Gotwald.